Na Polaru zase váří k vašim službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoj rovu, chystej zapisník, či si pažravy a nebo labužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu. Dobrý den, přejeme všem labužníkům, které zajímá, jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Dnes si představíme unikátní recept starobylské zmrzlé kobzole. To je fakt, je to bomba a uděláme dneska radost všem vegetariánům. Ale já bych chtěl zdůraznit, že kdyby pán Bůh chtěl, aby jsme byli vegetariáni, tak všichni máme krátké zobáky. V cyklu našich pořadů Jak šmakuje Moravskoslezsko si dnes uvaříme jeden z nejsložitějších, ale také nejlepších receptů – starobylské zmrzlé kobzole. Tento regionální pokrm do soutěže přihlásil pan Michal Hořínek. Vařit budou Mirek Horák a Tomáš Smoček. Unikátní starobylské zmrzlé kobzole. Ingredience. 500 gramů polohrubé mouky. Tu mouku doporučuji vždycky přesát přes sítko, tak jak to dělali naše babičky. 80 gramů tuku, 40 gramů cukru, 20 gramů kvasnic, 4 deci mléka, 1 žloutek, špetku soli, 200 gramů maku, 5 deci mléka, 50 gramů cukru, 100 gramů povidel a citronovou kůru. Tome, tak frčíme. Do misky prosejeme mouku, ne všecku, potom si část necháme trošku na přisypání. Rozdušníme, uděláme v ní důleček, do důlečku žlouteček, potom máme zpracovaný ten kvásek, rozdrobené kvasnice ve vlažném mléku. Jemně to promíchej. A do kvásku jsme ještě dali trochu cukru. A teďka tam přidáme trošku tuku, postupně. Já ti to tam budu tak cmrndat, jo. Tak pěkně, pomalinku. Ještě si to zetří z té stěny. Ať se nám tam nádherně, stejnoměrně ten tuk rozloží, aby jsme měli to těsto vláčné. Fakt ten recept je prostě unikum. Těsto bude dvakrát kynout, jo? A ještě jednu krapečku a zabrzdím. Tak. A strunutí tam už aj trošku kůry, vždycky bacha na tom citronu, aby tam nešlo to bílé, protože pak nám to hořkne. Citron tomu dá krásnou vůni. Tak. Super. Nebojte se to vybouchat, to těsto potom pořádně. A necháme ho v klidu odpočívat. My si poradíme a pomůžeme si tak, že jsme si předehráli konvektomat a dáme si ho do teplého prostředí, do konvoše, aby nám to těsto dobře vykynulo. Když jste na chalupě nebo na chatě, tak to dejte blízko krbu anebo blízko kamen. Takže Tome, běž na to. Další finta tohoto receptu spočívá v jeho druhém nakynutí. Takže nakynuté těsto jsme vyndali z tepla a Tomáš ho znova přepracovává. A to těsto, podívejte, jak se zase zmenší jeho objem. Jak je to zajímavé, jak se to vytratí. To všechno z něho zmenší se a znova půjde na ten proces kynutí. Takže u tohoto receptu si pamatujte, vždycky je důležité dvakrát kynutí. Proto je ten recept a potom ten knedlík z něho, ten zmrzlý kobzol, tak unikátní.
Takže mak jsme si udělali trochu dopředu, produsili jsme ho v mléce, pořádně vymíchali a nakonec jsme dali do něho, do toho maku, domácí švestkové povidla a malou užičku medu. Tom si našulá kuličky. Těsto, jak vidíte, je už po druhé vykynuté a nachystá si na stůl knedlíky. Udělej šestku, udělej na ten pekáček a naplní je připravenou makovou směsí a dáme je péct do trouby. A jak se potom v té troubě upečou, tak je necháme vychladit. Připravíme si tady do hrnce vodu, tak jak když se vaří knedlíky, a posléze je budeme potom vařit v té vodičce. Ony nesmí být ale vařené na páře a budeme je vařit tak, že budou do půlky ponořené. Ale nechceme, protože ten knedlík je těžký, aby nám spadl na dno, tak se pojistíme ještě tím tvořítkem na knedlíky, které nám ten knedlík udrží v té správné výšce. Tak. Varný proces pokračuje přinesením už upečených a vychlazených knedlíků, které bude Tomáš vařit. Knedlíky se vaří tak, aby byly do půlky namočené ve vodě, z každé strany je bude otáčet. Takže půl ve vodě, pak otočí, půl ve vodě a můžeme servírovat. Vážení milovníci dobrého jídla, dovolte mě, abych vám přečetl citaci autorky receptu o zmrzlých kobzolích. Ten recept nám všem totiž vyrazil dech. O receptu. Těžko říci, odkud se tento pokrm vzal a co vedlo k jeho vzniku. Na první pohled vypadá nevalně, ale pokud máte rádi moučníky a mák, tak vám určitě zachutná. Nelze od zmrzlého kobzolu očekávat chuť buchty, je to něco víc. Uvařením buchty získáme kobzol, vychlazením a pokapáním rozkvařeným máslem získáme zmrzlý kobzol. Nazval jsem jej zmrzlý kobzol starobělský, protože ve Staré Bělé, Ostrava, část, jeho příprava traduje dodnes. Tradičně se tento desert připravuje v zimě o Vánocích nebo na Nový rok. Běžně se zmrzlé kobzole nechávali v hrnci venku přes noc, tedy zmrzlý. Pamatuji si, že zmrzlé kobzole připravovala celé rodině stařenka a těšili jsme se na ně, protože jsme s nimi měli spojené Vánoce. Dárky, jesličky a rodinnou pohodu. Když už stařenka nebyla, pokračoval v tradici můj otec a nyní jsem to zkusil já. Přeji vám dobrou chuť a mnoho tradičních zážitků. Nejde jen o to, co na talíři máme, ale jak tento pokrm připravíme a co vše s jídlem společně prožijeme. Za tímto názorem si stojím, protože jídlo připravené z nenávisti dovede zabít a jídlo připravené s láskou dovede člověka posílit. A tož tak. Takže už nám to voní po celé síni. Tomáš vytahuje a servírujem. Tak, krasavec je venku. Dáme toho druhého. A já polévám horkým máslem. Nebojte se toho, dejte tam toho másla. To pocukrujeme pořádně. Jo, ať si to zaslouží. A já ještě jednou přeleju ten cukr. Naglazuj mě i ten druhý, tak. A ještě to máme posypané. Jo, trošku cáknu ještě potom talířečku. Tak, no a potom je to nádherné, krásné, výborné, lahodné jídlo. Opravdu moc dobré. A potom jako vychytávku vám doporučuji vzít si trochu pravé vanilky, trochu zakysané smetany a třeba ten jeden vylepšit takovýmto způsobem. Výborná je i rikota, syrovátkový sýr. A takhle to
ťuknout medem. Můžu jít na to ještě ořechy třeba. Cokoliv. Ale toto je prostě, myslím si, světová bomba. Já jsem to nenašel v žádné jiné kuchařce, než v té, které se říká, jak šmakuje Moravskoslezsko. Starobylské zmrzlé kobzole. Ingredience. 500 gramů polohrubé mouky, 80 gramů tuku, 40 gramů cukru, 20 gramů kvasnic, 1 žloutek, 4 deci mléka, 1 špetka citronová kůra a sůl, 200 gramů mák, 5 deci mléka, 50 gramů cukru, 100 gramů povidel, citronová kůra. Postup. Příprava. Do mísy prosejeme mouku a trochu z ní oddělíme na přisypání. V hrnečku necháme v části vlahého oslazeného mléka nakynout droždí, část cukru z celkového množství. Když je kvásek vykynutý, vložíme do utvořeného důlku v mouce žloutek a přelijeme kvásek, který hned do žloutku vmícháme. Přidáme zbytek mléka, rozpuštěný tuk, citronovou kůru a nakonec sůl. Těsto musíme připravovat v teplém prostředí. Necháme kynout na teplém místě. Po nakynutí promícháme a necháme ještě jednou nakynout. Poté je těsto připraveno ke zpracování. Mezi tím, co nám kyne těsto, přichystáme si nádivku. Mák jemně umeleme nebo koupíme již namletý, vsypeme do vřelého mléka a dusíme. Když mák zhoustne, musíme jim často míchat, aby se nepřipálil. Ještě teplý osladíme cukrem nebo medem, po případě přidáme jen povidla a rozmícháme a poté přidáme citronovou kůru. Z nakynutého těsta vykrajujeme malé bochánky na buchty a plníme nádivkou. Buchty klademe dosti od sebe na vymaštěný plech nebo pečící papír tak, aby se i po nakynutí vzájemně nedotýkaly. Necháme na plechu nakynout 20 až 30 minut a poté vkládáme do vyhřáté trouby a pečeme asi půl hodiny podle toho, zda chceme buchty světlejší nebo více vypečené. Buchty necháme vychladnout a nejlépe uležet do druhého dne. Vaření zmrzlých kobzol. Připravíme si hrnec a podložku pro napařování knedlíku a zalijeme vodou. Aby hladina vody byla na nadpařovací podložkou. Jakmile začne vařit voda, vložíme do hrnce buchty do jedné vrstvy tak, aby plavaly ve vodě a pod pokličkou vaříme asi 5 minut po jedné straně, poté buchty otočíme a vaříme dalších 5 minut. Mezitím si přichystáme cukr moučku a rozkvaříme máslo do zlatova. Jakmile jsou buchty měkké až rozvařené, roztáhlé, vytáhneme je z hrnce a necháme okapat a vložíme do mísy. I hned rozvařené buchty, kobzole, posypeme cukrem nebo pokapeme medem a poléváme horkým, rozkvařeným máslem. Takto můžeme na sebe uvařené kobzole klást a prosypávat cukrem a polévat máslem, až je mísa plná. Poté necháme kobzole vychladnout a dáme do ledničky. Takže jsme se dostali k unikátnímu receptu. A to jsou starobylské zmrzlé kobzole. Je to opravdu recept, který musíte prožít a měl by se si myslím na ty Vánoce dělat a zapojit do toho celou tu rodinu. Ať to má ten fantastický příběh, který popisuje jeho autor. Já si zkusím ten s tou vanilkou a s tou zakysanou smetanou. Trošku si to smočím v medu. To vám řeknu teda, že to je sametové pohlazení. Proto třeba hubě papať, aby mohla dobře klapať. Takže za týden nashledanou a budeme vařit už konečně zase s masem. S masem ne tak úplně, budou to bramborové klobásky, ale budou s masem. Tak a to je aspoň kůštěk tam bude. Bude. Příští týden nashledanou. Ahojte. Každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravskoslezsko. Suši šneky ani psy my nejíme, z toho, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navážíš i ty fajné speciality.